den, já vás tady všichni vítám na přednášce Báry Benčíkové, která se bude věnovat Lily Reich. Ona vám ji blíže představí ve své přednášce, takže já se tím nebudu zdržovat. Spíš jenom tak podotknu, že vlastně toto téma Bára zpracovává už další dobu. V roce 2019 tady ve Vile byla uvedena výstava Bauhaus ženy Československo, kterou připravovala Markéta Svobodová, Lucka Valkontová a právě Bára Benčíková. A chtěla bych Báru představit jako pracovnici zdejšího studijního a dokumentačního centra ve Vile Tugendhat, která je ve správě Muzea města Brna. Takže já moc děkuju a předám slovo Báře. Děkuju moc. Já vás tady vítám, protože se mi tady tak kříží dvě věci, jakožto přednášející i vlastně vás tady vítám jako dejme tomu člověka přímo tady z toho domu. Takže se prvně zeptám na takové technické věci, protože tady jednou za čas pořádáme nějaké přednášky, ale ty poslední byly před covidem, takže nějakou dobu jsme to tady nedělali. Jestli všichni příjemně vidíte na prezentaci, já si kvůli tomu sednu, abyste viděli přeze mě. To je jedna věc. Pohodě, jo? Dobře. A druhá věc je ta, že mě v zásadě zajímalo, jestli jste už někdy byli ve Vile. Nebo kdo a jestli se můžete přihlásit. No tak to je tak půl na půl. Dobře, dobře. A ještě se zeptám teda na jednu věc, protože je to téma celkem úzké, co se týče mého působení tady ve studijním a dokumentačním centru. Takže se můžu věnovat různým věcem. A chtěla bych se zeptat, jestli něco o Vile Tugendhat víte. Jestli víte nějaké základy, nebo jestli se mám věnovat i Vile jakožto k domu. Jo? No, dobře, tak uvidíme. Případně já jsem si nachystala takové, jako řekla bych, půlhodinovou prezentaci. A nechala bych to tak, že po té půlhodině bychom rozsvítili a mohli bychom více diskutovat, kdyby vás něco zajímalo z toho, co jsem říkala. Nebo co se týče Vily obecně, tak se mě můžete ptát. A já se pokusím teda všechno zodpovědět, jak nejlépe umím. Tak. Ta přednáška se vlastně jmenovala Vily a ženy v architektuře. Já se teda budu věnovat výhradně Lily, jakožto příkladu, dejme tomu, ženy z oboru, která spolupracovala s velmi slabým architektem a jakým způsobem vlastně ta spolupráce probíhala, případně jak ji dobová i současná periodika zmiňují nebo nezmiňují. Jak tady už Šárka Bahunková zmiňovala, my jsme tady vlastně v roce 2019 dělali výstavu o ženách na Bauhausu, ale těch ženách, které byly nějakým způsobem spjaty s Československem tehdejším, takže tam určitě Lily nesměla chybět. A vlastně ta její osobnost, nebo tu její osobnost jsme tady prezentovali intervencí tady v té stálé expozici, kterou vidíte vlastně před sebou a současně teda v tom prostoru před výstavním prostorem, kde jsou prezentovány dochované dobové kusy nábytku právě z Vile Tugendhat. A takže jsme tam vlastně vlepili tady tou červenou to, na čem spolupracovala Lily. Takže potom po přednášce si to případně můžete projít, co všechno konkrétně ve Vile ona dělala. A zároveň jsme teda přilepili hnedka vedle míse, který byl jediný tady prezentovaný jako autor Lily, její medailon. Takže vlastně ty v současnosti už se můžou návštěvníci Lily seznámit teda i s její osobou. Tak, byla teda byla postavena mezi lety 1929 až 30. Ten návrh vznikal už v roce 1928. A vlastně, jak to vidíte tady na té fotografii, jedná se o vcelku nenápadnou stavbu z pohledu ulice. Je to vlastně přízemní stavba z tohoto pohledu, ale tím, že je realizovaná ve svahu, tak pak vlastně dolů se vstupují další dvě podlaží. My jsme v tom nejnižším technickém podlaží, nad tím pak je ten hlavní obytný prostor a to, co vidíme tady, tak zatím jsou ložnice a případně teda garáž a byt domovníka. Do Brna míse přizvala Greta Tugendhatová, která si po svatbě
svatbě s Fritzem přála právě dům těchto jednoduchých tvarů. Ona totiž jeho práci znala už z Berlína, protože v rámci jejího manželství původního nebo předchozího s Hansem Weissem tam celkem dlouhou dobu pobývala a tu práci architektovu znala. Takže ona ho vlastně pozvala do Brna a na téhle parcele si přála vlastně celkem jednoduchý dům. Když Mies uviděl tu parcelu s výhledem na město, tak se vlastně rozhodl realizovat v podstatě velkorysý dům, který nějakým způsobem navazoval na jeho práce předchozí a současně teda na něm spolupracoval právě s Lily, protože ta spolupráce už nějakou dobu probíhala. Je samozřejmě jasné, že architekta zná téměř každý. Mies van der Rohe je zvučné jméno, které v rámci světové architektury zaznívá. Zeptám se tedy ještě, jestli jste předtím, než jste přišli sem, slyšeli jméno Lily Reich? Nikdo. To je běžný, jako celkem běžný, to jako není se za to stydět, protože je to vlastně až teď přichází ta doba, kdy se trošku jako řeší to autorství, protože oni byli opravdu párem, který od roku 1927 až 1937 spolupracoval téměř na každé realizaci a do dneška není úplně jisté, kdo koho a jakým způsobem ovlivnil. A tady ve Vile teda spolupracovali oni dva, plus teda Mies si přizval k zahradě, nebo k realizaci zahrady zahradní architektku Markétu Roderovou Millerovou a ještě na některých těch plánech je zmíněný Sergius Rugenberg, který vlastně nebo spolupracoval s Miesem v jeho ateliéru. Takže nedá se říct, že by to byla práce jednoho génia, i když samozřejmě v té době ty myšlenky rozvíjel i on, tak současně teda i jako spolupracovníci a všichni byli podobně ovlivněni tehdejší modernistickou architekturou a modernistickými směry. Dovolte mi teda v krátkosti říct něco o Lily bez Miese. Ona se narodila v Berlíně v roce 1885 a vlastně díky tomu, že pocházela z takové jako střední třídy, tak se jí jako ženě už v té době dostalo celkem, nebo obecně se jí vůbec dostalo vzdělání. Ona se vyučila šičkou a následně nastoupila do Vídně k Josefu Hoffmannovi. Do tehdejších, tam byly vlastně založeny takové dílny Wiener Werkstätte, které vlastně se snažily, nebo měly snahu o propojení umění, architektury a řemesla a těch nových jako kdyby průmyslového zpracovávání, ale aby to vlastně nestratilo jakýsi punc uměleckosti. Tím navazovali vlastně na britské Arts and Crafts, které tyhle myšlenky vlastně jako první rozvíjeli. Tam se vlastně dostala poprvé k navrhování, dejme tomu způsobem více abstraktním, tam ten základ vlastně u Josefa Hoffmanna získala a potom dál rozvíjela, když se vrátila zpátky do Berlína. V Berlíně, anebo obecně v Německu, se tehdy zakládal spolek německého díla, německý Werkbund, který pak na něho navazovali prostě další státy, takže Werkbund pak vznikl i v Rakousku a dále prostě v Evropě vznikaly další svazy, vlastně svaz československého díla, možná jste o tom slyšeli, že to je to stejné a následně na sebe vlastně ty Werkbundy navazovaly ty svazy. A tam byl trošku rozdíl mezi tím Wiener Werkstätte a tím Werkbundem, protože ve Wiener Werkstätte oni vlastně měli i dílny a sami jako produkovali ta díla, kdežto Werkbund byl více jako myšlenkový, oni víc navrhovali, víc psali, víc propagovali ty modernistické směry. Ten Werkbund pak následně vlastně spolupracoval s uměleckou školou Bauhaus, která vlastně se stala takovou dílnou pro Werkbund. Tenhle svaz německý vlastně navrhoval stavby, dělal výstavy a vydával časopis Die Form. Z něho vlastně máme nejvíc informací, co se týče vlastně jejich působení na poli architektury a designu. Tak.
Tady vidíte fotku z první mísové spolupráce s Lily. Oni se vlastně seznámili v tom Verkundu, tam se Lily věnovala výhradně výstavám, expozicím, vystavování v rámci výloh, takže vlastně vystavovala produktový design. On je přizval k výstavě, který realizoval německý Verbund ve Stuttgartu. Tam to bylo vlastně v roce 1926, to vidíte případně na tepisce. A 27 se teda realizovala ta výstava, 26 a na tom začali pracovat. A na té výstavě se měla prezentovat vlastně soudobá německá produkce produktového designu, takže pračky, ledničky, vysavače, všechno, co si umíte představit z moderní domácnosti. Lily tam na výstavě měla na starosti právě výstavní expozice těchto produktů. To vidíte na té levé části AEG, celkem slavná firma. A MIS, protože asi ta spolupráce probíhala v celku pozitivně, tak ji nakonec přizval i do realizace Weizenhof Siedlung. To jste slyšeli, to je vlastně sídliště, které ve Stuttgartu v roce 1927 vzniklo. Celé to sídliště navrhoval jeho jako kdyby urbanismus právě MIS a v rámci toho sídliště pak jenom jednu budovu nebo jeden komplex budov, takovou dlouhou stavbu, čtyři na sebe navazující bloky domů navrhl přímo MIS a tam přizval Lily k realizaci interiéru dvou až třech bytů, plus minus, jo. Ona někde spolupracovala víc, někde vlastně měla na starost celý ten byt a někde vlastně jenom to byla na základě spolupráce s ním. Takže to vidíte na tom pravém obrázku. A tady si můžete všimnout už rukopis Lily Reich. Ona tím, že byla vyučena šičkou a dlouhodobě se věnovala textilím, materiálům, vlastně textilním nebo vlastně potahy na nábytek, závěsy a tak podobně, tak ona vlastně použila v jednom z těch bytů na oddělení šatny, tenhle dlouhý závěs, který vlastně sahá od stropu až k podlaze a může být použit jako oddělovač nebo jako stěna toho prostoru v bytě. Takže to je vlastně poprvé, kdy ona používá tenhle způsob sama od sebe. Součástí té výstavy byly i prostory, které měly prezentovat tehdejší firmy německé, takže tady vidíte právě dvojlist z časopisu Die Form, který prezentoval tu výstavu. Na třech fotografiích vidíte prostory, kde se prezentovala tehdejší firma vyrábějící sklo. MIS s Lily se rozhodli, že nebudou to sklo prezentovat jako samostatný produkt na nějakém piedestalu, ale využijí ty skleněné tabule na dělení prostoru. Takže navrhli v rámci výstavy vlastně bytový prostor, který nějak byl rozdělen na několik sekcí. Na ty skleněné tabule, nebo ty skleněné tabule byly využívány jak dělící příčky, tak současně i jaksi umělecky, protože se vybírali barevnost od olivově zelené přes nějakou šedou anebo pískované sklo, čiré sklo a s tím se jako nějakým způsobem hráli s tím prostorem. V tehdejší dobové kritice právě zaznívalo, že jakým způsobem se pohybujete v tom prostoru, tak to sklo si hraje s takovými stíny, světly a vlastně vás úplně volně nechává proudit tím prostorem. Takže nemuseli být nikdy žádné šipky nebo něco takového, ale volně vás to vlastně vedlo, protože tak byl ten prostor koncipován. Tohle je teda taky z té prezentace toho skla. Tady bych chtěla jenom upozornit, že vlastně tady začíná ta jejich dejme tomu fascinace prostorem a jeho dělením. A taky tady poprvé používají různé věci, které můžete vidět právě ve Vile Tugendhat. Jo, je to dělení vlastně sklem, které je tady použité buď ve vstupní hale, když přicházíte z ulice, taky vidíte, že je tam půlkruhová stěna z mléčného skla, která propouští světlo, ale vlastně nevidíte dovnitř, protože je opískované to sklo.
A zároveň teda je tady na podlaze použité linoleum, tehdejší, tehdejší produkt, který propagoval vlastně čistotu a nějaké jako kdyby moderní bydlení. Takže v rámci tady už té haly, která prezentovala sklo, se používalo Deutsche Linoleum Werke, tehdejší produkce, které použité i tady ve Veletu Birnhardt a v rámci památkové obnovy se bylo znovu dodáno. Tyhle prostory pak volně navazovaly právě na výstavní místnosti, které propagovaly tuhle firmu Deutsche Linoleum Werke. Akorát se vlastně postupně měnila ta barva, abyste chápali, že si máte už dívat dolů, protože se měnila na červenou nebo na tmavší prostě barvy, takže jste se najednou prostě zajímali spíš o to, po čem jdete, než kudy. A pak jste se vlastně dostali do prostoru, který prezentoval ty produkty už na těch piedestalech a už tam bylo vlastně nějaké povídání k tomu produktu. Takže tohle se dá říct, že je jako začátek jejich spolupráce, kdy oni spolu nejen spolupracují na expozicích, ale také na interiérech, a když ta expozice má prezentovat nějaký produkt, tak už je to v rámci nějakého uspořádání prostoru a interiéru bytu. Tady si můžete ještě všimnout, že na konci téhle haly je socha, kterou můžete vidět i ve Veletu Genhat, je to torzo kráčející od Wilhelma Lenbrucka. Je zajímavé, že vlastně Mies sledy v rámci svých realizací málo kdy používali takto konkrétní díla. Jo, Mies říkal, že krása spočívá v materiálu samotném, případně ve rámování skutečnosti skrz výhledu z domu, ale vždycky se tam nachází, často se tam nachází jedno umělecké dílo, které je nějakou ikonou nebo nějakým způsobem je tam přidané do toho prostoru. Takže tohle je vlastně stejná socha, která se pak byla vybrána tady pro vilu. Na jejich spolupráci ve Stuttgartu navazuje pak výstava v Berlíně v roce 1927. Byla to výstava dámské módy, takže Lily se přeorientovala v tu chvíli ze skleněných tabulí tady na ty dlouhé závěsy textilií. V podstatě vyměnili jenom sklo za textil a jak vidíte na několika těch fotografiích, tak si tam opravdu vyhráli s tím prostorem. Ráda bych tady jenom upozornila, že my vlastně máme z toho jenom černobílé fotografie, ale víme, že ta výstava nebo ty textily, které tam byly použité, většinou samet nebo hedvábí, protože ta výstava se jmenovala Café Samt und Seide, hedvábí a samet, tak byly využité barvy tehdejší mladé Výmarské republiky. Pohybujeme se vlastně v době mezi světovými válkami, takže po první světové válce. Výmarská republika, žlutá, černá, červená, jak má vlastně v současné době Německo vlajku, tak byly použity a úplně záměrně, aby se propagovala ta mladá republika a bylo to pro ně důležité, takže vlastně celkem nacionálně laděné, v dobrém slova smyslu zatím. Tak. Na jejich výstavu v Berlíně v roce 1927, protože obě výstavy, jak Stuttgart, tak Berlín, měly velký úspěch, navazuje spolupráce na světové výstavě v Barceloně. Proto byli osloveni právě díky tomu úspěchu, který slavil Stuttgart, a byli osloveni, aby vytvořili v Barceloně německý pavilon. Ten určitě znáte, ten byl vlastně zbořený a následně znovu postavený v Barceloně, můžete ho kdykoliv navštívit. Ale vlastně v té Barceloně samozřejmě byly i haly, které měly prezentovat to Německo na světové výstavě, takže na levé straně vidíte pohled do expozice německého piva, které je realizované v celku pokrokově, řekla bych. Přece jenom Kemplova polévka z 60. let a pop art přišel mnohem později než v roce 1928-1929, kdy realizovali tuto výstavu a už tam Lily vlastně používá ty plechovky toho piva jako v podstatě ready-made nebo umělecká díla. Nevím, jestli to bylo myšleno, nikde se o tom takhle nemluvilo, ale přece jenom je to velmi pokroková
pokroková expozice, protože když se podíváte vlastně na tu pravou fotku, tak ta je z otevírání toho barcelonského pavilonu, nebo německého pavilonu v Barceloně. A když vidíte, jakým způsobem se tehdejší vyšší třída oblékala, tak je to opravdu kontrast toho, s čím přicházeli modernisti, s tou jednoduchostí, s tím, jakým způsobem máte opravdu jednoduše navrhovat stavby. Samozřejmě v té době se rozcházely názory levicových a pravicových, nebo extrémně levicových a pravicových architektů, a jestli má být prostě jednoduché bydlení, které opravdu je minimální a je důležité vlastně ubytovat co nejvíc lidí naraz, protože tehdy zuřila velká bytová krize, anebo vlastně používat opravdu ty drahé materiály, jako to dělá míst třeba tady ve vile. Tak. Tady jsem vám chtěla ještě jednou se vrátit k tomu půdorysu kavárny Hedvábí a Samet v Berlíně v roce 27, protože vlastně ten půdorys poprvé ukazuje opravdu volně plynoucí prostor. Vy si hrajete s prostorem jenom tím, že tam vkládáte jakési příčky, nemáte to jasně definované nebo ohraničené nosnými stěnami. Takže vlastně proudíte tím prostorem zcela volně. Teď si představte, že vlastně všechno je rozděleno dlouhými závěsy od stropu až k podlaze a dole je jednolité linoleum. V rámci toho se tam teda prezentovalo na některých našich místech mísův nábytek a některé návrhy, na kterých spolupracovala i Lily. Tak, tady už se vlastně dostáváme teda k vile, kde vidíte, že takhle oni pak přemýšleli o tom prostoru i nadále a realizovali to už na konkrétních stavbách pro různé objednavatele. Vidíte, že prostor je rozdělený buď to tou půlkruhovou příčkou, která odděluje jídelnu, anebo potom tou slavnou onyxovou stěnou, která je ta příčka. Nad tou příčkou pak vidíte vlnitou čáru, kterou vlastně jsme zjistili, že na těch původních plánech vůbec realizovaná nebo nakreslená nebyla. Míst tam původně navrhoval, já ještě ukážu kde, vlastně tady je ta vlnovka. Míst tady původně do poloviny navrhoval obyčejnou zděnou příčku, nebo zděnou příčku, pevnou. A já si myslím, že v mnoha ohledech do toho pak vstupovala Lily. Sama Greta Tugendhatová vzpomínala, že textilie zajímaly výhradně Lily. Barevnost zajímala výhradně Lily. Mies prostě konstrukčně navrhoval, on navrhoval prostor, on rýsoval a Lily stála vedle něho a radila a měnila ty jeho plány. Takže do jaké míry ty výsledné realizace jsou jenom autorstvím jeho, už se asi nedozvíme, ale určitě v téhle době velmi úzce spolupracovali. Takže potom se tam vlastně najednou objevuje teda tady ten závěs. Ve vile, to je ten hlavní obytný prostor, nacházíme se v druhém nadzemním podlaží, takže přímo nad námi, se prostor dělí, jak jsem říkala, jenom těmi dvěma stěnami a potom kolem dokola, kde se byla prosklená, jsou závěsy z Hedvábí, z provincie Shantung, a potom se dělí ten prostor sametovými závěsy tady na těch dvou místech. Jo? Je to buď teda černý sametový závěs, anebo bílý sametový závěs. Tak, tady se dostáváme do fotografie původní z roku 1930, které fotil Rudolf Sandalo hned po realizaci stavby. Tady můžete vidět vlastně ty závěsy, o kterých já jsem mluvila. Je to Hedvábí z provincie Shantung v takhle hustém řasení, takže v podstatě si můžete úplně zavřít ten prostor a ten vlastně volně otevřený prostor, protože přece jenom večer, když zapadne slunce a vy se vevnitř osvítíte, tak se z celého prostoru stane zrcadlový sál, takže vlastně i kvůli tomu je to velmi praktické. Pak tady vidíte teda závěs z toho bílého sametu, který odděloval vstupní prostor od prostoru, kde měl Fritz pracovnu a kde byla knihovna, bridgeový stolek a tak podobně. Na téhle fotce tak vidíte jediný kus nábytku, který už je v současnosti přistěn jako autorství Lily Reich. Jedná se o bufet,
O tom budu ještě dále mluvit, mám tam nějaké fotografie pozdější. Tak, tady vidíte prostor, o kterém jsem mluvila. Předtím jsme stáli tady a dívali se sem. Teď se díváme vlastně z druhé strany. Vidíte, jakým způsobem vlastně si můžete hrát s tím prostorem. Ve chvíli, kdy zatáhnete závěs, tak úplně zaprvé teda ten prostor se mírně změkčí, není tak volně plynoucí, můžete se tam zavřít. Fritz Tugendhat taky vzpomínal, že závěsy dobře dělili prostor od jídelny, takže pachy z kuchyně a tak podobně se nedostávaly do zbytku domu. Navíc byly i jakoby akusticky řešili ten prostor. Tak, ještě bych chtěla říct, že vlastně tyhle věci se samozřejmě ve vile nedochovaly a v rámci památkové obnovy se pak dělaly nějaké rešerše a všechno se realizovalo a znovu vytvářelo až podle fotografií a vzpomínek Grety Tugendhatové, která vlastně přednesla v 60. letech tady v Brně přednášku a na které vykládala, jak to vlastně fungovalo tehdy a co si tehdy pamatovala, jakým způsobem to navrhování probíhalo a jak vybírali ty látky a tak. Tam taky teda zmiňovala, že ty látky zajímaly jenom lily. Tak, tady se nacházíme před onyxovou stěnou tentokrát a vidíte, jakým způsobem změní ten prostor, ten černý šantungový závěs. A na téhle fotografii vidíte i všechen ten ikonický nábytek, který byl postupně navrhován pro všechny ty jejich předchozí realizace. Tady vidíte křeslo Barcelona, které bylo navržené pro výstavu v Barceloně, pro ten německý pavilon. Tady vidíte pak typu Tugendhat, křesla typu Tugendhat. To logicky byly navrženy až pro tuhle stavbu. Tak. A ještě bych teda zmínila, že veškerá barevnost je 100% autorství Lily, takže ona vybírala vlastně ty akcenty té rubínově červené, případně teda té smaragdově zelené. Tak, tady se nacházíme v pokoji Gréty. Tady ukazuju toho zejména kvůli tomu, jakým způsobem funguje hedvábný závěs, případně jak pracuje Lily s barevnými akcenty v rámci prostoru. Na podlaze vidíme Deutsche Linoleum Werke, které bylo použité nebo několikrát prezentované na různých výstavách. A židle typu Brno z pásové oceli a s rubínovou kůží. Je. Tak, tady se dostáváme teda k bufetu, který jmenovala přímo Lily. Je to ocelová konstrukce, jsou také ocelové tyče, na kterých jsou položeny teda poličky dřevěné a pak to má ten bílý email a je to vlastně z obou stran prosklené. Tady tím opaxitovým černým sklem. Já bych jenom zmínila, že tohle je jediný nábytek, který je přisknutý Lily, nicméně ve vile se nachází dva téměř totožné kusy tohoto nábytku. Tohle je knihovna, kterou můžete najít u Fritze v pokoji a tady krásně vidíte, jakým způsobem vlastně tam prochází těmi policemi ten nosný ocelový skelet. Přijde mi příznačné, že právě tyhle nábytky jsou tady ve vile, protože, nebo tady ve vile, ve všech těch realizacích, které oni spolu dělali, protože vlastně ten nosný ocelový skelet funguje vlastně úplně totožně. Za sebou tady vidíte ocelové nosné sloupy, tady teda bez jakéhokoliv opláštění a i snýty, protože jsme v nejméně důležitém prostoru v celé vile. Ale samozřejmě nahoře už to má nějaké opláštění a tak a prochází skrz celou tu stavbu. Funguje to úplně stejně, jako to funguje v tom nábytku, jak to funguje i v rámci té stavby. Tak, tady je teda ještě poslední fotografie, nebo poslední kus nábytku, který funguje úplně stejně. To je příborník, který se nachází vedle půlkruhové příčky u jídelny a zase vidíte, tady je to řešené trošičku jinak, ale prochází ten ocelový vlastně kus skrz dřevo. Tady bych se chtěla jenom ukázat, že Lily s Mísem navrhovala i nábytek zcela samostatně. Tady vidíte katalog firmy Metallwerkstätten Bamberg, to je firma, která pro Míse a pro Lily ten nábytek vyráběla.
a oni vlastně vydali katalog se svými kusy. Tady vidíte MR, každé označení, které kde najdete MR, je Miss van der Rohe, a tady vidíte LR, to je Vivi Reich, jo? Takže vidíte, že tam je trošku nějaká, nějaký rozdíl v tom rukopisu, dejme tomu. A tady bych teda jenom řekla, že v rámci i tady té doby nacházíme se na začátku 30. let, 31, 32, 33, tak to byl úplný jako pík nebo vrchol té kariéry Lili Reich. Jo? Ona vlastně ve chvíli, kdy se spojila s Mísem, tak samozřejmě se dostala k úplně nejlepším zakázkám. Bohužel v té době zároveň přestalo se zmiňovat její jméno, protože on byl mnohem slavnější, takže často vlastně dobová produkce zmiňuje jenom Míse. Případně teda víme o tom autorství proto, protože třeba ty katalogy nebo katalogy firem zmiňují právě i, ale ta dobová jakože periodika a tak zmiňují výhradně jeho, někdy samozřejmě i Lily, ale málo kdy. Kdežto předtím, když pracovala úplně sama, tak samozřejmě to její jméno zaznívalo úplně přirozeně, ale bohužel nebyla přizvaná k tolika realizacím jako po začátku té spolupráce. A tady se můžeme podívat ještě na další výstavu, kterou realizovali spolu. Je to Die Wohnung unserer Zeit, takže bydlení naší doby, která proběhla v Berlíně. Tam bych řekla, že Mies Lily už, jak to říct, se rozšoupli. Byla tam velká hala, kde oni realizovali, jak vidíte, přímo celé stavby. A vevnitř vlastně celý ten interiér realizovala Lily. Tady vidíte kuchyni například, tady celý ten interiér je autorství Lily Reich. Jo? Tady vidíte třeba modifikovanou židli, která je vlastně jako s modifikací toho lehátka, které máme tady ve Vile Torpinové, jak jste viděli na fotografii. Tak. Pak teda Lily, ještě bych řekla, že Lily v té době, v roce 31, kdy dělají tuto výstavu, tak nejenže je slavná, ale následně je i zvaná Miesem do umělecké školy Bauhaus, která byla velmi důležitá v rámci propagování těch myšlenek a rozvíjení dál těch myšlenek. A v roce 1930 se tam Mies stává ředitelem. Následně na to Lily zve, aby byla vedoucí ateliéru designu a tkalcovského ateliéru. Ona teda to přijímá v roce 1932. A jsou tam společně až do rozpuštění té školy nacisty. Takže Bauhaus končí 33 a následně se vlastně dostáváme do doby, která je mírně řečeno trošku konfliktní, protože samozřejmě v roce 13 do Hitlera k moci způsobem už jako nutí tu střední třídu a tady ty architekty, designéry k nějaké neúplně férové spolupráci. Samozřejmě Hitler a obecně národní socialistická strana tady ten přístup modernistický tak jim dost opovrhují, na druhou stranu ho využívají k vlastní propagandě, jak on vlastně využíval i tu rétoriku nebo ty typy těch plakátů pak v rámci vlastně propagandy nacistického Německa. Tady vidíme výstavu Německý lid, německá práce, na které spolupracovala Lily s Miesem. To už bych řekla, že bylo trošku problematické samozřejmě. A pak následně ještě spolupracovali v roce 1937 na výstavě Německý textil a německý průmysl. Tam určitě už byla nějaká jako propagandistická linka v pozadí, ale řekla bych, že oni ještě si nebyli úplně jistí, jestli jako bude fungovat, jestli můžou spolupracovat nebo ne. A Mies samozřejmě v nějakých těch chvílích se o to pokoušel. Známe i návrhy výstavních pavilonů s vlajkami, s hákovými kříži a podobně, ale on pak vlastně to se bavíme teda tady u té výstavy o roce 34 a pak ta následující je v roce 37 a on už v roce 37 je zvaný do Ameriky, aby přednášel tam na univerzitě a pak vlastně následně tam už emigruje a ví, že už se jako do Berlína a do Německa nikdy nevrátí.
Jo, tady máme teda společnou fotku Lily s Mísem, to je nejspíš nějakém ne výletu, ale exkurzi umělecké školy Bauhaus, kde jsou společně. To tam dávám jenom jako ilustrační, protože vlastně Mís emigruje do Ameriky, Lily se za ním jede podívat v roce 1939. A ani jeden nikdy nevyřkne nic o tom, že by se Lily za ním měla jako odstěhovat, nebo že by emigrovala s ním, ani jeden nic takového nikdy neřekne. Mís nikdy nekomentoval jejich spolupráci, stejně jako nikdy nekomentoval návrh Billy Tugendhat, na rozdíl od barcelonského pavilonu, tak my vlastně přesně nevíme, jaký byl ten jeho pohled, ale víme, že Lily z různé korespondence jejich přátel, nebo přímo její, že ona se starala v podstatě o všechno kolem jeho práce. Takže jedná se o odpovídání na dopisy, placení složenek a prostě všechno tohle ona obstarávala. Díky ní se taky zachoval obří archiv tady vlastně v Evropě, který ona ukryla někde na dědině u svých přátel a on vlastně dál projektoval v Americe. Ta její vlastně, ten osud, který čekal pak následně v Berlíně, kvůli tomu, že neemigrovala, byl trošku jako smutný, řekla bych, protože ona vlastně po návratu z Ameriky byla nucena pracovat pro organizaci TOD, která dělala vlastně nějaké strategické objekty, vojenské strategické objekty, to dělala nějakou dobu, pak v roce 1943 při bombardování bylo zničeno její studio, ale ona se dál snažila nějakým způsobem projektovat, dělat design, dělat interiéry nějakých bytů, dělala je hlavně pro rodinu Lange, nevím, jestli znáte, ale vlastně jsou to dvě realizace, Lange a Esther Spreefeld, to jsou dva domy, které dělal Mies s Lily už v roce 1928. Takže oni se jako znali a ona a ta rodina jí celkem pomáhala, takže jí dávala zakázky, ona dál projektovala. Ale vlastně po roce 45, vlastně po konci války, se pak snažila nějakým způsobem jako obnovit ten Werkbund, psala manifesty, ale pak už v roce 47 vlastně umírá. Takže to byla velmi krátká doba, ona nějakým způsobem přežila tu válku, ale vlastně velmi hnusně. A mezi těmi lety 45-47 tak vlastně dala dohromady celý ten Miesův archiv a v nějakých zprávách se uvádí, že právě po té válce začala s tím Miesem zase spolupracovat na dálku, že si dopisovali a že se vyjádřovala k jeho stavbám v Americe. Takže díky ní ten Miesův archiv byl do dneška zachován a celá ta její práce určitě nepřišla vníveč, protože ten archiv najdete v Muzeu moderního umění v New Yorku. Vlastně tam se nachází největší sbírka všech kreseb, fotografií a tak podobně. My tady v Muzeu města Brna máme tak nějakou část těch plánů, co se týkají vily, protože v 60. letech tady brněnský architekt František Kalivoda se snažil tu vilu zachránit, ona byla úplně v dobrém stavu. Byl v kontaktu jak s Miesem v Americe, tak s Gretou Tugendhatovou. Bohužel Mies umírá 69, Greta 70 a František Kalivoda 71, pak nastupuje normalizace a vlastně všechny tyhle snahy končí. Nicméně on získal vlastně velkou plánovou dokumentaci, fotografie a tak dále, takže ty jsou teďka uloženy na oddělení dějin architektury u nás v muzeu a díky tomu vlastně můžeme některé věci, dejme tomu, dělat i bez té spolupráce s Muzeem moderního umění. Nicméně, když se dělala památková obnova mezi lety 2010 až 2012, tak samozřejmě ta návštěva tam byla nezbytná v Americe. No a tady jenom jsem chtěla zmínit, že samozřejmě ten můj výzkum bych řekla, že je spíš na začátku než na konci. My se snažíme nějakým způsobem se dostat k tomu, jaké ty textilie tady přesně byly použité, jestli jsou teďka použité správně, jakým způsobem ta spolupráce probíhala a tak dále. A bude to určitě ještě nějakou dobu trvat. Celý ten můj výzkum je vlastně v současné době postavený na
na několika autorkách, které se od 90. let snaží tu Lily znovu jako vynést na světlo světa. Myslím si, že do nějaké míry se jim to daří, ale myslím si, že zejména teda v zahraničí a ne u nás. Když přednáším v zahraničí, tak se mě na to ptají studenti designu, studenti architektury, tak se ptají přímo na Lily. A zejména teda tohle téma velmi koluje v Jižní Americe, kde vlastně jsou mnohem víc radikálnější ty ženy, které to tam studují. Tak, to je ode mě asi tak všechno pro ten základ. Já vím, že to je jako široké téma, že jsem se té byla příliš nevěnovala. Nicméně, jestli máte k něčemu teda dotaz, tak já samozřejmě se pokusím na všechno odpovědět. Ano, můžu se zeptat, existuje nějaký katalog Lilina? Jako, kde by byla celá její tvorba nebo nic takového? To nic takového bohužel neexistuje, ale jak tady vidíte vlastně na tom posledním slajdu, jo? Tak jsou tam nějaké jako publikace, které se jí věnují. Myslím si, že velice jako široce, teď poslední realizace je tady dokument On Set with Lily Reich, tak to je vlastně nějaká byla výzkum, který vyústil právě tady v ten jako celkem krátký dokument, já nevím, jestli to má půl hodiny nějak, ale jako myslím si, že se to teď rozvíjí a možná ta publikace jako je na spadnutí, ale zatím jakože neexistuje nic. Nebo ono je to těžké, jo? Jakože vlastně ty důkazy o tom jejím autorství, to se furt vedou spory i v rámci odborníků, jako jestli vlastně a do jaké míry teda Lily opravdu spolupracovala, dejme tomu na lehátku, nebo tak, jo? To je jako těžko říct, jestli se vůbec jako k tomu nikdy dostaneme, protože ne všechno bylo jako dochované. Ale a hlavně ta spolupráce s tím místem byla tak zásadní, že jako zase nezmínit ho, tak to je jako hloupost. Jako on tam samozřejmě, jako kdyby měl svoje autorství, to není tak, že by to dělala jenom ona. Ale myslím si, že stačí, když se začneme jako věnovat té Lily tak, že tady bude napsaná, že bude někde napsaná, že to autorství budeme přiznávat. Máte ještě někdo? Kde se dá ten impuls, kterou máš zrovna, kterou jsem pár U mě nebo obecně? Obecně asi. Já jsem úplně jenom vaše. A myslíte obecně Lily? Jako obecně Lily. No, to začalo v MOMě v 90. letech. Jo, to je ta první publikace, tak je z MOMy z 90. let. To byla výstava Lily Reich, architektka a designérka. A myslím si, že je to takové téma, které teď jako rezonuje obecně ženy v architektuře, ženy v designu, protože je to téma, že vlastně v minulosti ty ženy právě nebyly zmiňovány nebo měly to těžší, ten jako přístup k těm zakázkám a tak. Přece jenom my se jako nacházíme vlastně na přelomu 19. 20. století, začátek 20. století, to si jako nemůžeme úplně idealizovat. Žena neumí navrhovat, žena rozhodně nedělá umění, dělají muži a Lily na několika vlastně místech byla jako popisována, že je to jako neskutečný, že ona jako žena má kvality mužů. Jo, takže jako vlastně to se ztrácí potom některé ty jako spoluautorky a myslím si, že už to od těch 90. let nějak rezonuje, ale myslím si, že v současné době to rezonuje víc a víc jako celospolečensky. Že to není jenom o architektuře, designu nebo něco, ale prostě to téma jako je současný. Ano. A já jsem teda jako nezmínila, protože nerada zmínila Drby, ale oni byli samozřejmě jako i partneři. Místnil manželku, ale oni byli zároveň i partneři. Takže to bylo vlastně velmi jako úzké spojení těch 10 let, 27-37. Máte ještě někdy nějaký dotaz k Lily nebo k Bile? Já jsem se Bile nevěnovala. Když u té Lily zajímalo, měla nějakou jako takový speed styl, něco, co se už opakovalo? Jako nějak ty lidi vnímají umělce nějak svým fotistým, věc druhá, svatotíla, byla něco. Jasně. Já jako nevím, jak bych to popsala. Jo, tady vidíte vlastně třeba ten první stoleček, jo. Pak určitě všichni znáte stůl Pavouk a tak. To jako vlastně se nacházíme dost jako podobném stylu. Vypadá to trošku jinak než ten Mísův nábytek. Ale já třeba tady tuhle fotografii, když se vrátím, kde to bylo, sem, jo, výstava ve Stuttgartu, tak vlastně ten byt v Mísově domě, tak já tu fotku znám vlastně celkem
z nedávna a hned, jak jsem viděla ten závěs, tak jsem viděla, že je to Lily. Jo, že ona prostě používá v rámci interiéru textily, který má dělí prostor, nebo prostě ta barevnost. Jo? Není to jako o tom, že by úplně měla nějaký jako rukopis, ale vlastně tím, jak mluvím o tom jejich spolupráci úzké, tak se těžko odděluje. Jo? Jakože tady jsem vlastně nakonec dala ještě tady tu křivku. Úplně nakonec. Tady tu křivku, to dělala Lily. A teďka se hádáme. Můžeme diskutovat o tom, jakože kdo je autorem lehátka. Jo, jako popisován je tam samozřejmě Mies, on taky má takovýhle kresby, samozřejmě, to jakože není tak, že by jsme si teďka tímhle řekli, aha, tak to dělala Lily, a tím jako spolu diskutovali, tak to taky mohl Mies říct, tam na to mohla nakreslit, jo, jakože to může být dvousečný. Zároveň vlastně obecně nábytek z té trubkové oceli ohýbané, tak tam se vlastně jako hádají téměř všichni, kdo s tím přišel, jo? Nejčastěji je popisován Mart Stam, že prostě ohnul trubky a najednou sedíte na vzduchu. Takže když se tyhle nábytky objevily na těch výstavách, tak se lidé báli, co to znamená sedět na vzduchu, znáte židli se čtyřmi nohami, ne? Čtyřma nohama. Takže tam jako kdyby to autorstvo, tak to je těžký. A není to těžký jenom v rámci toho jako rozdělit to mezi Miesem a Lily, ale rozdělit to i v rámci toho modernistického přístupu těch lidí, co se teda věnovali trubkové oceli. A jediný, co víme, tak nejspíš Lily je jediná žena v té době, která se kdy věnovala nábytku z trubkové oceli a má tady tu celou sérii, jinak jako žádná designérka to nedělala. Takže jako spíš bych řekla, že se to těžko odděluje od toho Miese. Samozřejmě, když si vezmete jen los v nábytek, tak to jako poznáte, že je úplně něco jiného, ale tady ti dva se jako oddělují těžko. Tak jo, tak já vám děkuju za pozornost.